Takže nazdar, zdravím vás demo. Dárek, lidičky, bambus, čupičky. No, a teď tu hrajem společně s známým let's playerem z portálu Rusted.cz. No tak si tam známý, mě se stále pýtají lidé, že čo je s tebou. A já nevím o ničem. Ale teď asi už no, teď už začneme točit. Vydá tak pěkně po poradí. Tam jako rozjedem to velkým. A dělej, pozrite se na něj, že brak si tu spí jako naháč. Ops, já jsem ho střelil, no, prepáč. Ty jsi jako střelil? Jo, do těba. Tak to budeš mít jako asi report. Jo, ještě tě jebněm krumpáčem. Jo, zabij mě rovnou, prosím. No. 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 Takže. Takže co dnes, teď? Dnes máme úlohu zajebat jednou kevlaráka do hlavy. Jdem do toho smolu, jak nás zabili v minulý díl. Jo. Dostanu palicu. Dostanu přes piču. No cez to nie, ale tak keď jsou buznovia, tak jo. Ty vole, to ten vlog. Jo. A teď co nám stala taká věc, že přišel jsem na háč. S krumpáčem, Maky ho dvakrát zabili, mňa taky raz zabil, asi neviem. A potom nám začal vyhadzovať 250 nábojov do deviny, 250 nábojov do brokovnice, na háč. Ja som bol taký, že som ho nezabil. A už mi píšu, čo demo, ja mu napíšem. Pozdravte do videa. Nazdár. Tak. No. Takže. Urobíme si oblek nějaký. Ne, choď nahý prosím, mně se to líbí. Ne, alebo některý mají set nude a potom si honě na mojom pelikáně. Hlavně taky buznový, a čo? Jo, to video vyjde, kámo, tak tam jsi přece nahej. No to je jedno. No, takže si vykraftím najprv. Urobíme, no urobím aj tebe, dobré? Kámo! To si dostal hlavu? Já tady chodím se 159 loh quality metal. Ty si jeblí. Počkaj, on nám ještě hodil, počkaj. Viděl jsem toto. Počkaj, to jsi si ty zobral? Co? To low quality, že jsem já dal. Aha. Já jsem si dělal tu 550, že jo. Aha, lebo on nám, jo, ještě nám hodil 200 low quality metal, no. A volá se Padlo. Je to známý z klanu ZNK. Nevím, či jich poznáte, poznáte určitě let's playera Questíka. A je to z toho klanu, ZNK. Jo, já ho poznám. Aha. Dobré, mám pro teba ty helmy. Super, dole, tady se nedají. Padlo umře na vykrvácení, tak to je smutný smajlík. Ale fakt to vyzerá, jako keby on měl nějaký cheat na ty věci, prostě vyhadzuje na háč toto náboje a... Náboje má, ale zbraň nemá, len krumpáč. Já to jako nechápem, vole. Nějaký toto hack. Na věcičky. No. Ty potřebuješ ponožky. Makoušnica. Maky. Či ti došla babka? Dobré, tak ti vycraftím ponožky, lebo fakt, keď si toto nasadí... Jo, jasně, počkaj. Ach, já jsem si... No tak počkajte. To musím využít, to že Kevlar boty. Ale tento jeblej zobral všetky low quality, ale jebem to. Tuto máme něco, vypíká se. Toto taky máme, takže urobíme. Low quality, koľko na to potřebujeme vůbec? Urobíme ještě aj boty Kevlarové. To bude také epické. Takže... 4, 5. Takže si urobíme... 9. No tak to jo, 9. Ty vole, nevím čo chcem, jaj. To sa aj fakt, ty vole, mne sa to stále stáva, že prostě chcem niečo udělat a nevím čo potom, no. To je také... Na prdel. Telefon is vibrant. iPhone drž hubu. A omlouvám se, že jo, omlouvám se, samozřejmě jsem... Jo, nič, já jsem hovoril, že přišla ti babka. Jo, přesně tak, ale jako skoro.
Kurva, zlomil jsem si na krvácem. Nemo, já ti krvácem, co s tím uděláš? No, použij si nějaké tabletky na to. Pampers. To nie sú tabletky. Moja mama používa taky niekedy tie tabletky, ale neviem, jak sa volajú. Tampon. Ne. Nejaký Panadol Ultra Forte, alebo čo ja viem, čo. Kámo, ne, takže ty to... Ty vole, aký Panadol to píť. A kde seš vôbec? No, v našej kadibúdke. Kadibúdce. A musíme si sem dať tie dvere. Lebo, ty vole, toto ne. Veď, koľko majú HP, to určite zase niekto poničil. No jasne, že jo. 480, nie 20. Veď ten padlo. 420. A potrebujeme získať, ináč to vyzerá ako epicky ten Kevlar, boty a Kevlar toto. Maki, ja si som ti zase zobral spacák, dám ti ho do čestky. Ej, ty si takový šulinotaurus sambus bambus, vo. Jo, no a tu sú tie náboje, čo nám dal ten... Ten číto podozrivý človek. No. Takže... Rest. Omg, rest. Čau, kdy bude ten vibe? Doufám, že to nejdřív, jako. 18. No dneska je asi koukatého. 14, 15? 14. Takže 4 dní. A začneme odznovu, ale... Tak to nebudem nejsilnější. No tak... Teď točíme len, točíme takže... Točíme niečo a potom zase odznovu, lebo bude vibe a vtedy to bude už poriadna séria. Z toho. Potrebujem tie metky, ty do prdele. Ja som ti to postol na web, Jirek, netreba písať. Tak to si hodný. Tady máš tyhle kvality, kámo. Jo, sorry, toto. Strelil som do plafónu. Škoda, že nie takto. Uhlovo. No, Kámo. Dáš mi, dej mi nějaký věc, prosím. Tu máš, v české. Hej. Tady? Jo. Ty jo, jak to mi to tady pěkně... Ty jo, to je jak když ty do skříně, tak pěkně složený. Jo, jako jeblí. Pěkně se o mě staráš, pěkně. Kdyby si věděl, že já mám čo, tak... Jdem? Jo, hněď, počkej, ještě něco musím vycraftit. Jdem to rozbít. Nebo umrem. Ale ty máš nějakou zbraň vůbec? Jo, 50-50, jdu to rozbít, sám. Kámo, ale aspoň ho rastráv. Jo, a kámo, já nevím, mě to hrozně kope. Tak, no nevím. Mě to skáče úplně hey, nahoru mrtě. Počkej, teď si ty střelal? Jo, jsem to zkoušel. Ty vole, nedělej mi šoky. Šoty, dostaneš šoty, vo. No dobré, můžeme jíst. Já už jsem skoro. Pojdeme cez skaly. Na tom ten složitý vás to hezky obejdu. A to je zase na dlouho video, dělej cez skaly. Okay. Ale tam se nedá vylízt, vole. Dá se, pojď za mnou len. Pojď za mnou, tu jsem, tu jsem, tu jsem. Dostaneš lav, no jo. No prestrelka, dobré, demové, že smaky. Au. Dáš mi hlavu. Hele, a ty to buguješ, strč si to do prdele. Dostaneš hlavu takto. Au, hele, a počkej, nehitujme se radšej. Nemám medkity, jeb na to. A jo. Vidíš? Kolik to bere jako? Nevím, po 20 asi. Tak to je na hovno. Ale hlava bere nějak 90 nebo 101, ne? No, závisí, že čo má na sebe protivník. Ty by si dostal za 80 tu hlavu. Hej, pod za mnou, pod za mnou. Pojď. Hej, kámo, ty vypadáš dobře, jak smě. Ty vypadáš dobře, kámo. Snad to za tu dá, víš. Takže musíme rychle něco podniknout. No já nemůžem točit tak dlouhé ty videa, lebo já mám internet na hovno. A. Akorát s tím toto, nahrávaním na YouTube. Kámo, to jaký horolesti jsme, ty va. A tu je děra pre teba. Oh, len tak si to tam nenastrč. No práve to som to. A niekto. Toto, známky života. Campfire. Známky života. No tak jo, ale. Kámo, okej, výhled. Udělej fotku. Vyfotně. Ne. Jo, aha, skočil som sem na skalu. Tebe sa to nepodarilo, čo? Ale jdem dolů, ne? Jo, veď už jsme tam, kde nás skoro aj zabili, no, dobré.
Kámo, juj. Tak toto jsem si nevšiml. 33 HP. Doufám, že máš zlomený nohy a jsi úplně v hajzlu. Já jsem úplně v hajzlu a mám zlomené nohy, takže ma čekaj. Nice. No já jdu zabíjat všechny. Ale počkej, vytěžím, počkej, já vás to nahealujeme, počkej. Ty jsi... Dobre, kámo. Já mám full. Jak to? Proč to bylo, jsem se tam schoval za bednu. Se nahealujem, počkej. Ty máš? Jo, jídlo můžeš. Ne, kámo, ne, ne. Já nemám žádný jídlo, jsme fajn, prohráli jsme hru. No, já taky mám jen bandáž, zo pár bandážů, všetko najebanou, všechno na piču. Takže... Kámo, na začátku má, ne? Nebo se mi to zdá? Ne, ještě ne. Počkej. Tak. No, tak jsem... No. A dělej, healuj se. No. Máš zesíleného na TeamSpeaku? Ne. Tak to je report. Jo, budu hejty, ale jo mám. Já jsem si to už nastavil. Já nejsem Maki. Aha. Já nejsem Maki, já jsem demo. Ty vole, ten hofík jako brečel, keď si ho zajebal, že cheaty hneď. Jo? Jo, ty si... A už zase. To prostě každý si tu nadává, že má cheaty. Nuly. A hlavně keď som ja dal tie dve hlavy za sebou, tak nič. Jo no, ty jo, to kámo, to je review, ne? Jo. Takže pohoda. Takže pohoda, hej, já jdu k tomu smolu pomalu. Jo, já sa healujem jako jeblí. Kámo, nemám luk, já nemám nic, já jdu na lehko. No já taky nemám nič, já idem len zabít někoho, aby som získal z toho veci. To se tak robia, profesionalita. No dobře, můžeme jít. Profik to robí profesionálně. Jo, jasně vole, veď, no. Počkej. Musíme někoho zabít, kámo, jdem do smolu. No. Ty pičo, po mně střílím dost. Kdo to byl, jsi to ty? Ne, nebyl jsem to já, kámo, kde jsi teď? Já. Kámo, po mně dostřílí lukem, vole. Tak mu daj kečup. Jo, a to bych ho musel vidět, víš co. Jo, ty robiny seru, no. Prostě. A tak vidět, odkud letí ten šíp? Jo, tak jako vím, vole, ale neviděl jsem ho. Myslím, že jsi ty šuly nebyla. Nesom to, já nemám luk. Ale kde jsi ty? Ani těba nevidím. To se kus málu. No tak já taky už. Už jsem tu vedle toho no tak vedle tých metalákov, musím povedať. Počkej, kde? Já jsem u červených, jakoby. Jo, tak tam jdu. A jdeme tam na svět, kde nás zajebali. To bychom potřebovali najskôr tu brokovnicu podle mě, aby som ich tam vyjebal. A možná jako vidím. Já jsem se už těšil, že Kevlar navíc, ale prostě nahád s boltkom mi odjebe Gebulu. To ani nevěděl, ne, kde byl. Jo, vidím tě, kámo, vidím tě, dostaneš kečup hněď. Já to nevidím. Já už to vidím. Ducking. Ducking. Umřel na vykrvácení. Pozrite se na toho buzeranta. Stojí krivo jako... Chceš něco vidět? No. Ne, já nemám set nut. Takže si to pojebal, ty tam máš tie... Ty tam máš, nevím, jak to povedat na to. Ještě nějaké spodné, alebo čo? No pojď, pojď za mnou, tu jsme se zajebávali. Nahoře, že jo? No, počkej. No dobré, nič. Čo ty smaky? Já jsem šel tudy. Aha, někdo ti píše. Ahoj. Fanouška. Dobre, tak fanúšik, čo ja viem, čo je. Hej, nahore! To som ja, ne? Ne, dvaja! Počkej, jeden má hlavu dole, rest. Ale ja nemám medkity! Počkej, 214 metrů na 20. Hej, tam sú, kámo, tu ich je plno! Zdraj, zdraj, kámo! Dvaja na skále, jednoho som odjebal do hlavy, zdraj, kámo, tu ich je plno! Zdraj! Nemám medkity! Kámo, au! Nemáš metky, ty radšej zdrhaj, no. Kámo. No, no. Kámo, to je v prdeli, víš, co tam stát sedí jenom. A Vesmanu je taky někdo, ty vole, so zbraňou. Fakt? Jo. Kde? Řekni kde. Vesmanu prostě, vnútri v radiačke. Jo, ale kde? To je prostřed. No, v tej zadnej budove. Kde se otvárají ty dvere velké. Čo vím, jak se to volá, ty jo. Ticho. Jo, tam je, tam je, tam je, jo. On to zavřel?
Ne. Ale kam? Má hejt. Kam jsem ani se snad někdo netrefil. Kam kde? Má hlavu. Jo, 550. Počkej, neběhá to nikdo? Kam, jo, ujdou sem, jdou sem, jdou sem, jdou sem. Zdraj, pojď von. Počkej, počkej, bobe, pochčuj mi tady nějak. Nechoď, pojď sem. Kámo, já nemám HP. O, no jasně. Počkej, počkej. Kámo, on má zajíba za stěnou. Co si děláš, prdel, ten houfík ještě, on píše, že máme cheaty. No a máme tu je hamburger už v dome, no. Emo, pojď se mnou, pojď se mnou. Jo, idem s tebou, ale teď natáčame práve. Neboj sa, to je ako rinka. Jo, zajba si ho! Ja tam Užal som do píče. Ty si jeblý. Kam, ja som sa tam střílel, jak si... Neky vypni. No dobré. Tak, na toto video to bolo asi všetko. Ďalšie uvidíte v ďalšej, neviem, v ďalšom dieli asi, lebo teď to nechcem natáčať dlho, lebo mi to nenahrá na YouTube nikdy. Tak toto asi stačilo. Jo, no stejne začína noc, podľa mňa. Takže, no majte sa, nazdar. Čaute, čaute.